Mobilní hospic Sdílení na Dačicku už dlouho nepečuje jenom o nevyléčitelně nemocné lidi. Pomoc nabízí i dlouhodobě nemocným, kteří se zotavují pod vlastní střechou. Za pacienty teď zajíždí i lékaři s nabídkou služeb, za nimiž se běžně musí do ordinací. Potřebným lidem tak Sdílení ušetří mnohdy náročné cesty do nemocnice. Když nemůže pacient k doktorovi, musí doktor za pacientem. I v tomhle duchu jde popsat novou lékařskou službu pro vážně nemocné lidi, kterou nabízí mobilní hospic Sdílení, a to zdaleka nejenom umírajícím. Lidé na Dačicku a Slavonicku si mohli všimnout nově vyvěšených bannerů naší organizace, na kterých je věta "Lékař zdarma přijede k vám domů". Za tímto motem se skrývá naše nová služba, kterou je ambulance paliativní medicíny. Lékaři jezdí domů hlavně za pacienty s horší mobilitou. Ti za službu nic neplatí. Všechno jde ze zdravotního pojištění. Tedy jsou to nemocní, komplikovaní, křehcí spoluobčané. U této ambulance, o které se teď bavíme, vlastně fungujeme v režimu, jako když se člověk sám objedná někam do ambulance na nějaké vyšetření. To znamená, jezdíme v pracovní dny, v pracovní dobu, v čas, který si plánovaně vlastně nastavíme. Ambulance paliativní medicíny často využívají lidé po skončení onkologické léčby, ale i pacienti s chronickými potížemi orgánů jako srdce, ledviny, plíce a nebo játra. Ve službě se lékaři často soustředí na mírnění příznaků. Jde o dušnost, špatnou pohyblivost, nespavost, nevolnosti, ale i depresivní stavy. Máme v péči i nemocné, starší, křehké pacienty, kterým vlastně, kde tak jako, jen tak nějak jako všechno už je špatně, mají řadu obtíží, ale je možná komplikované třeba u praktického lékaře během 10-15 minut to vyřešit. Protože vlastně to, co ta ambulance navíc poskytuje, je dostatek času na pacienta. Ta vstupní návštěva trvá obvykle hodinu a to je bez psaní dokumentace. To znamená, je to hodinový rozhovor s pacientem, předpis léku, vysvětlení, třeba úpravy medikace. Kromě úpravy prášků zvládají lékaři Sdílení přímo v prostředí pacientova domova i řadu dalších úkonů. Například třeba podání léků do žíly nebo do podkoží, třeba když se člověku špatně dýchá, začíná otékat. Jsme schopni udělat si orientační ultrazvukové vyšetření sono, jsme schopni třeba vypustit tekutinu v břišní dutině, jsou pacienti, kteří toto potřebují a museli kvůli tomu dojíždět do nemocnice, dejme tomu jednou za 14 dní, toto jsme schopni v rámci té ambulance také provést. Ale doma člověka nezrengenujeme, neuděláme mu, nenaložíme mu sádru, neuděláme samozřejmě řadu dalších vyšetření, ale může to být vlastně i nějaké jako směřování. Podle potíží pacienta stačí někdy jediná úvodní návštěva. Jindy lékaři za uživateli služby jezdí pravidelně co 2-3 týdny. Hospic Sdílení má pro službu 5 doktorů. V současné době jezdí po Dačicku, Slavonicku a Telčsku za 40 pacienty. A kapacita pro další pořád ještě je. V této službě jsme schopni týdně přijmout 5 nových pacientů. S touto službou se mohli lidé setkávat už během minulého roku a musím říct, že začala být hojně využívána, ale setkáváme se s tím, že lidé stále o ní neví dostatek informací. Kromě novější mobilní ambulance nabízí Sdílení v regionu i domácí ošetřovatelskou a hospicovou péči anebo odlehčovací službu a poradenství. Přímo v Dačicích organizace funguje od roku 2007. Jenom loni ve městě Kostky cukru pomohla 200 pacientů v náročných životních situacích. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.